narazil poprvé na Saaba tak třeba kolem roku 2000, když jsme se s mým dědou chodili koukat do showroomu na Lhotku do Valikáru. A mě na nich nejvíc oslovuje jako poctivost, jakože je to prostě poctivý výrobek, pravdivý, který si na nic nehraje a vytvořili ho prostě lidi s dobrým úmyslem a je to na tom hrozně znát, je to prostě auto, který má duši, protože mu ji někdo jako vtělil. Tak mne sa vždy páčili Saaby, vždy to bolo také auto, ktoré bolo absolútne pre mňa nejakým spôsobom nedostihnutelné, alebo nemohol som ho mať. A jak sa hovorí, že keď raz sadneš do Saabu, už iné auto nechceš. A potom sme zistili, že keď chceš mať nejaké auto, ktoré aj niečo vydrží, tak si musíš kúpiť 2 Saabov. A potom už 3 Saabov a potom sa to nejak nabalovalo. No. Pre mňa bolo dôležité, aby to nebol Passat v TDIčku. Takže to muselo byť tak ďaleko od toho, ako sa len dalo. Takže to musel byť benzín a nejaká riadna divnosť. Tak z toho vyšla 9.5. Ale už keď som si kúpil LPTčko a dostal som sa na Facebooku do nejakej komunity, tak som zistil, že počkať, ale aerovka je niečo viac. Tak som začal zháňať aerovku. LPTčko šlo do sveta a potom, že dobre, čo bude druhé? Tak 900 turbo, lebo však jasné. A potom to už išlo a už to bolo 10, 12, 15, 20. Ja nemám rodinu ešte, takže moje daily zatiaľ môžu byť aj nespoľahlivé Saaby. S akým autom som dneska nazrazen, no proste nie so svojím. Ale za to, že ich mám veľa, tak sa veľa toho učím o nich a tak potom som Wikipeter, lebo mi nič iné neostáva, iba vedieť veci. Když jsem byl dítě, tak vlastně brácha měl strejdy, už tehdy jako vlastně vozil Saaby, dělal Saaby a jako dítě jsem v pár Saabech jako jel a bavilo mě to, líbilo se mi to moc, no. Takže tam to začalo. Celkově jako prostě výraz toho auta a charisma toho auta ve finále. Není to pro každýho a baví mě to. Užij si s tím radost i smutek. Já nevím, jestli jsem úplně blázen do Saabů, ale motám se od toho 2006. Úplně náhodou scháněl jsem práci a tam první, kdo mi zavolal, tak byl Martin Sadosumu. Přijď, pojď něco dělat. Tak jsem šel a od té doby už to dělám. A z toho vlastně byl jako skvělý zážitek, no. Vlastně projížděli jsme Rakouskem, Alpama, nahoru dolů pár dní a vlastně bylo to hrozně příjemný, protože jsme vlastně poprvé spali v 9 kile takhle dlouho, několik dní. Bylo to skvělý. Asi dobře vymyšlený. Po zkušenostech ze spoustu jiných aut si u tohohle člověk vždycky jako odpočine u té práce. V uvozovkách. Zkus koupit jiný auto, takovýhle, který by mělo duši, který by bylo spolehlivý v uvozovkách, ale vždycky vyřešíš problém. Já jsem si ho náhodou koupil od tehdy ještě budoucí ženy, která se snažila zbavit 9000, takže jsem si to koupil a auto se jí vrátilo jako bumerang. I s chlapem. Žena vždycky, když se Saabem vyjela mimo hranice, tak to auto prostě nedojelo. Což vůbec nechápu, protože já i s těma stejnýma automa, když jsem byl kdekoliv, tak to vždycky to dojelo. A my jsme těch Saabů už měli, řekl bych, celkem dost, nějaký auta odešly a ty, co zůstali, tak už zůstali, takže prostě zůstanou. Dokud se s tím dá jezdit a nehrozí to kriminálem, a tak se s tím bude normálně jezdit, až to bude z nějakých důvodů problematičtější, tak se z toho stanou stodolní záležitosti a bude to jezdit opravdu jenom jako sporadicky. Na Saab som poprvé narazil, keď som mal 11 rokov, 12, keď prišla teta ze Švýcarska, ktorá emigrovala v 68. a prišla na aute Saab 900. A to bolo prvé zahraničné auto okrem Žiguli a Wartburgu, v ktorom som sedel a som sa rozhodol, že celý život budem sedieť v Saabe. Oslovilo ma to strašne moc tedy, to bolo úžasné. Ja som to najtradičnejšie a manželka je to druhé najtradičnejšie, takže architekt a doktor. My jsme se shlédli ve veteránských rally, v setinových rally a já jsem to absolvoval párkrát jako spolujezdec a řekl jsem si, to chceš jako za volantem. A začali jsme hledat auto a chtěli jsme auto, do kterého se vejdeme všichni se synem, aby jsme to mohli praktikovat všichni dohromady. Chtěli jsme otevřený auto a chtěli jsme auto, který člověk už nevidí na každém rohu a i na těch srazech je trošku méně často k vidění a z toho vypadl Saab, tak jsme začali hledat, chvilku trvalo a narazili jsme na našeho trolla, jak mu říkáme. Der Wunsch, selbst einen Saab zu besitzen, das war dann irgendwo 2016. Da stand er in der Einfahrt von einem Arzt, ein schwarzer 900er Aero, schön tief, dicke Felge und es ist im Gedächtnis hängen geblieben, ich will auch mal einen Saab haben.
Und auch auf den Saab Rallyes haben wir viele Leute kennengelernt. Witzigerweise Leute, die gar nicht weit weg wohnen, die man aber im täglichen Leben nie trifft. Auf den Saab-Treffen trifft man sich und merkt, okay, da gibt es mehr in der Nähe, die auch noch einen Saab haben, als man denkt. Saab ist eine Marke, die für mich Solidität, Langlebigkeit und Nachhaltigkeit ausstrahlt. Saab pro mě znamená osobnost, charakter, ty auta mají duši a byly vždycky na svoji dobu strašně technicky vyspělí. Znamená to robustnost, ty auta strašně moc vydrží, jak jsme dneska i slyšeli, tady 500 000 kilometrů a pořád jezdí a dělají radost a jo, to všechno dohromady, to je Saab. Úplne najviac je asi tá výnimočnosť toho auta je fakt, že nikdy nebolo auto masovo populárne, všetko bolo postavené na kvalite, na technických výmoženostiach. Ja som sa dostal k Saabu strašne krásnymi, ale zložitými cestami. Zo 6 strán sa to všetko spojilo v jednom slove Saab a som za to strašne vďačný a užívam si to a napriek tomu, že Saab teraz nemáme, tak v podstate ho máme, lebo ten zánik Saabu znamená to, že zase vzniklo ďaleko silnejšie fungovanie ľudí, ktorí túto značku majú radi a o tom to je a o tom sa dá rozprávať do nekonečna. Alltag, Lebensfreude und Fahrfreude. Das bedeutet für mich Saab. Ja, also ist ein großer Inhalt meines Lebens geworden. Ja, im Jahr 2020, also noch gar nicht lange her, vor 4 Jahren, den ersten Saab gekauft. Und jetzt habe ich 6 Stück und deshalb ist es ein größerer Teil meines Lebens, ja, und bedeutet mir wahnsinnig viel und bringt mich mit ganz tollen Menschen und mit ganz tollen Personen und ganz tollen Locations zusammen und ja, Teil meines Lebens. Vlastně od prvního Saab srazu, na kterým jsem byla, tak to bylo jako vlastně hrozně fajn a všichni mi vysvětlovali, všichni mi ukazovali na těch autech něco a to mi přišlo hrozně příjemný. Od té doby vlastně i jezdím na ty srazy, protože je mi příjemně v té skupině, ráda vidím ty lidi, potkávám se s něma a samozřejmě ráda vidím i ty auta. Člověk jede prostě Německém, Rakouskem, Švédskem a vždycky někde někoho potká, ten člověk se s ním dá do řeči a je to hrozně fajn, že někdo prostě žije s tím samým a vždycky si máme prostě co říct. A najednou se s náma ve Švédsku baví každý, když vidí, že přijedem Saabem, teda Soobem, tak jak oni tomu říkají. Vždycky někdo zmíní, jo, vy máte Saaba a tam já jsem prostě pracoval v kantýně 10 let prostě a moje manželka tam pracovala, můj táta. A prostě úplně kdekoliv, kde jsme byli ve Švédsku, tak prostě to otevřelo dveře a ty zmrzlý Švédy to úplně rozebralo, rozstavilo a začali se s náma bavit. Ľudia ma do istej miery fascinujú, lebo tie zrazy v podstate sú síce o autách, ale v podstate najviac sú o ľuďoch, čiže aj keď prídem na zraz bez svojho vlastného auta, tak som tam ako všetci ostatní, úplne bez žiadnych problémov. Áno, tak je to o komunite, je to o tých ľuďoch a píšeme si a vieme o sebe. A podporné a vtipné komentáre, jasné. A ten folklór, no tak akože folklór musí byť. Na Slovensku je tá komunita veľa menšia, my máme asi tak 1000 Saabov na 5 miliónov obyvateľov a v Čechách sa nemýlim 10 miliónov obyvateľov, ale 5,5 tisíc Saabov, čo je celkom akože rozdiel. Dokážu říct, že 90% jako mých jako přátel blízkých je díky vlastně autům a díky Saabstance v podstatě. Velká část mých života. Jako vždycky skvělí lidi, proto na ty srazy jezdíme. A jak jsem říkal, tenhle ten relativně komornější sraz mi přijde jako lepší, že se tady tak nemíjíme. Tak letos konečně je to super tady, takový jako komorní, v tom nejlepším slova smyslu. Pro mě už to není tolik o těch autech, tím, že prostě Saab už tak dlouho jako nefunguje a jsou všude prostě ty auta stejný. Tak je to o těch lidech. Ja som vďačný za každú akciu Saab. Čím viac akcií Saab, tak tým lepšie. Saabstance Camp je pre mňa novinka, nebol som tu, poznám tú akciu, ale fandím a budem pravidelným účastníkom. Mně ta komunita je jako strašně sympatická, protože když se podívám a tak trošku jako i naslouchám k těm diskuzím, jako je z toho cítit, že všichni to značkou mají rádi, strašně se i snaží ty svý auta držet v chodu, vyměnit si zkušenosti, dávat rady, tipy, kde co.
Takže jako pro mě to je jako moc fajn parta lidí. Es gibt, glaube ich, keine andere Marke auf der Welt, wo die Menschen so eine Gemeinschaft und so einen Zusammenhalt haben, wo man sich auf der Straße grüßt, wo man auffällt, wo man angesprochen wird. Ja, und gerade bei uns in Deutschland ist Saab einfach wirklich nicht nur ein Auto, sondern echt ein Lebensgefühl. Martin hat lange an mir gebohrt und hat lange gesagt, Thomas, bitte komm und bitte komm zu uns. Und ich bereue keine Sekunde unsere Anmeldung. Es ist wahnsinnig herzlich. Ein Riesendank auch an die Organisatoren. Ich habe sowas noch nicht erlebt, dass mit so viel Liebe so eine Vielzahl an Menschen, so vielfältige Menschen zusammengebracht werden. So viele tolle Autos, alles so friedlich und so schön. Also ich bin mega dankbar und bereue es nicht, dass wir hier sind und komme mit Sicherheit auch nächstes Jahr wieder. Gerade für eine Marke wie Saab, die ja jetzt leider nicht mehr produziert wird, ist die Gemeinschaft extrem wichtig. Die erhält die Autos auf der Straße, die pflegt das Gefühl der Marke und natürlich auch, du lernst neue Leute kennen und du kannst Kontakte knüpfen in die Szene rein und eine Community um eine Marke rum, auch wenn sie nicht mehr lebt, ist extrem wichtig, denn sie hält die Marke am Leben. Auf einen Saab wird man immer angesprochen. Also ein Saab ist nicht alltäglich. Ein Saab ist doch irgendwas Besonderes, ohne gleich richtig viel Geld für das Auto ausgeben zu müssen. Und ich werde immer aufs Night Panel angesprochen. Das kennen die Leute. Witzigerweise, diesen Knopf, dass nachts alle Lichter ausgehen, den finden die toll. Und das habe ich jetzt schon zweimal gehört. Da muss ich unbedingt mal mitfahren nachts und dann drücken wir auf den Knopf. Spielkinder. Jedná se o Saab 96 ročník 1969, zakoupen v Československu v Tuzexu po prvním majiteli. Auto bylo ve velmi krásném stavu. První majitel si ho vážil, protože s ním v zimě nejezdil a staral se o něj, garážoval ho, měl ho velmi rád. Jako zásluha to není moje, je to mého otce, který byl neuvěřitelný fanda do Saabu a veškeré tyto auta měl velmi rád a chtěl modely v perfektním stavu. Byla to náhoda. Před asi, já nevím, 15 roky a už tenkrát to stálo jako docela dost peněz, takže kdyby se to přepočítalo na peníze, tak to za to dal ten člověk jako tenkrát, když to kupoval nový, tak jsme za to dali ještě víc. Tatínek jezdil po srazech, to auto bylo fakt v super stavu a jezdil s tím po srazech a teď to 10 let stálo, jenom jsem okolo toho chodil s hadrem, jo, a prošlo to normální technickou, což mě teda překvapilo. Je v tom motor V4 z Fordu, obsah 1,6, asi 65 koní, nevím to úplně přesně, jeden karburátor, je to model Deluxe, který byl jako příplatková verze, je to absolutním originálem. Auto je v perfektním stavu, v originál laku, s originál interiérem, na ty roky to má pouhých 83 000 km najeto, což je velmi pěkné. Je tam originál nářadí, je tam lékárnička ještě dobová, je tam Hever s originál obalem, originál od Saabu, takže mělo to bezpečnostní pasy, přední kotoučový brzdy, vzadu teda bubnový, lehká karoserie, že jo, nebylo to těžký, rovnej podvozek spodní, takže nějaký release tím něco dali. Jízda v tomto autu je velmi zajímavá a zvláštní a překvapivě vás navádí k tomu, abyste najížděli další stále krásné kilometry. Poctivý, divný, švédský. Design, duše, technika. Výnimočnosť, kvalita a bezpečnosť. Technická vyspělost, charakter, osobnost, duše. A prostě komunita, movement, život docela. Velká část mého života.